Některé týdně jsou plné změn. Jiné nám ukážou, jak s těmato změnama můžeme naložit. A právě takový může být tento týdeň. Zdravím vás s výkladama na týdeň od 3. do 9. augusta. Na začátku může být cítit větší napětí. Někdo bude mít potřebu presadit svůj názor, jiný může reagovat citlivější jak obvykle. Proto bude dobré nenechat se zatáhnout do sporů, které aj tak za pár dní ztratí svůj význam. Ale už od druhé polovice týdňa se to změní. Venuša jde do váh. A to je velice příznivý aspekt. Ona je tam doma. Takže po tém napjatějším začátku týdňa to bude možno veliká úleva. Toto období preje vztahom, dohodám a aj praktickým krokom. Ľudia budou mít větší chuť něco konečně rozhodnout alebo aj zrealizovat. A včil už se podíváme, jaký týden můžou mít jednotlivé znamenia. Informácie o časoch najdete v popisku videa. Barani, možná si některý z vás už několik roků říkáte, raz tam zase určitě pojedeme. Ale vždycky vám do toho něco došlo. Práca, peníze, povinnosti, alebo prostě nebyl ten správný čas. Výklad ale ukazuje, že právě tento týden by se něco takového mohlo konečně podarit. Někdo z rodiny alebo blízkých dojde s nápadem. Všecko se rychlo dohodne a vyrazíte na místo, které ve vás prebúdzá krásné vzpomínky. Nemusí to být druhý konec světa. Může to být kraj, ze kterého pocházíte. Místo, kam jste jak děti jezdili na prázdniny. Alebo oblúbený výlet, na který jednoducho nebyl čas. A najkrajší na tom je, že tentokrát už vás nic nezastaví. To, co se dlouho odkládalo, může se konečně uskutečnit. A možno si právě tady uvědomíte, jak moc člověku chýbají obyčejné chvíle s ľuďma, které má rád. Baránci, prejeme vám krásný týdeň a děkujeme vám za všechny vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia. Píci, někdy nám život pošle do cesty člověka presne ve chvíli, kdy ho najvíc potřebujeme. A možno, že pro některých z vás může být tento týdeň právě o takém stretnutí. Možná budete řešit situáciu, která je pro vás stresujúca. Může jít o prácu, nějaký projekt, alebo jednoducho o období, kdy máte pocit, že všecko stojí hlavně na vás. A právě vtedy se může objavit někdo nový. Nemusí to být nějaký osudový partner. Může jít o nového kolegu, zákazníka, suseda, alebo někoho, koho vám představí váš známý. Velice rychle zjistíte, že si dobře rozumíte. A tento člověk vám může podat pomocnou ruku, poradit, zeznámit vás s dalšíma ľuďma alebo vám ukázat řešení, které jste sami neviděli. Možno, že právě ľudia budou tento týdeň vaším najvětším darem. Nebojte se proto prijat pozvání na kávu, vyrazit mezi ľudí alebo dať šancu novému zeznámeniu. Bíčci, prejeme vám krásný týdeň a děkujeme vám za všechny vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia. Blíženci, pokud jste měli poslednou dobu pocit, že se vám v práci alebo okolo vašich plánů nic nedarí, ještě to nevzdávajte. Protože výklad ukazuje, že právě včil se začíná karta obracat. Možná jste museli být trpezlivější, než vám bylo příjemné. Čekali jste na výsledek, na rozhodnutí alebo na chvíľu, kdy se vaše úsilí konečně začne vyplácat. A právě tento týdeň může mnohým z vás donést opravdu viditelné výsledky. Vidíte tu 10 károvů? To je hojnosť. Naše záhorácké orakulum ukazuje pracovní zlepšení. A runy jsou úžasné. Říkají o úspěchu, hojnosti, víťazstvu a štěstí. Takže to, co jste dlouho budovali, se může posunout na úplně jinou úroveň. U někoho to bude úspěch v práci, u jiného víc zakázek, lepší podmínky alebo ocenění za dobre odvedenou prácu. Blíženci, prejeme vám krásný týdeň
a děkujeme vám za všechny vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia. Radci, někdy není největší výhra to, že něco získáme. Někdy je největší výhra to, že si konečně dovolíme na pár dní vypnout. Vidím tu, že u mnohých z vás bude tento týden ve znamení cesty alebo změny prostředí. O tom říká hlavně poslední runa Ehvas. Někdo konečně odjede na dovolenku, jiný vyrazí za rodinu, alebo na místo, kde si může odpočinout od starostí, které ho v poslední době trápily. Vidím tu člověka, který měl v poslední době naložené množstvo práce a povinností a je už hodně unavený. Ale dojde dobrá zpráva, jak ukázali runy, tak aj naše záhorácké orákulum. A díky té zprávě se rozhodne odjet a odpočinout si. A dobré urobí. Odpočine si, problémy nechá za sebou a vrátí se mu to v podobě lepší vitality a pohody. Ráčci, přejeme vám krásný týden a děkujeme vám za všechny vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia. Levi. Mnohí z vás měli v poslední době asi tolko povinností, že sami sebe odsunuli až na poslední místo. Ale právě to se tento týden může změnit. Vidím tady dokončení něčeho, co vám zabíralo hodně času a energie. A hned jak to budete mít za sebou, otevře se před váma úplně nová možnost, kterou ukázalo aj naše záhorácké orákulum. Možno přijmete pozvání, které byste předtím odmítli. Možno vyrazíte mezi lidí na oslavu, na výlet, alebo na nějakou společenskou akciu. A právě tam může dojít k velice příjemnému stretnutiu. Nemusí jít o osudovou lásku. Spíš o člověka, který vás inspiruje, pomůže vám mnohé věci si ujasnit, ale možno vám ukáže aj nějaký nový směr, kterým byste se mohli vydat. Tento týden vám možno připomene, že najkrajší věci dojdou až vtedy, keď prestaneme myslet iba na povinnosti. Levíčci, přejeme vám krásný týden a děkujeme vám za všechny vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia. Pani, někdy máme pocit, že se všecko točí iba okolo práce a povinností. Ale tento týden vám může připomenout, proč to všecko vlastně robíte. Vidím, že mnohí z vás máte za sebou náročnější období. Hodně věcí bylo potřebné zařídit, vybavit alebo dotáhnout do konce. A možno jste sami sebe odsunuli až na druhou kolaj. Právě včil ale dochází chvíle, kedy si můžete užít lidí, na kterých vám záleží. Může to být rodinné stretnutí, oslava, návštěva kamarádů alebo společně strávený čas, na který budete ještě dlouho vzpomínat. Vidíte tu 10 srdcovou? To je krásná karta hlubokého citového prožitku a harmonie. A je zvláštné, že u vás to vypadá, jak keby vám takové obyčejné chvíle dodali o moc víc síly, jak dlouhá dovolenka. To ukazují jak runy, tak aj naše záhorácké orákulum. Panenky, přejeme vám krásný týden a děkujeme vám za všechny vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia. Váhy. Keď jste měli v poslední době pocit, že mezi vama a někým blízkým není všecko úplně v porádku, tento týden může donést příležitost to změnit. Nemusí jít o velkou hádku, spíš o období, kdy jste se méně viděli. Každý řešil svoje starosti, alebo už nebyl čas si v kludě povyprávět. Ale výklad ukazuje, že spolu půjdete na nějakou cestu, kde budete společně trávit čas. Může to být dovolenka alebo obyčejný výlet, kde konečně vypnete od každodenních povinností a budete se věnovat jeden druhému. A právě mimo běžný kolotoč může dojít rozhovor, který jste dlouho odkládali. Nevidím tu rozchod, naopak. Vidím šancu znovu si připomenout, proč jste vlastně spolu. Někdy stačí změnit prostředí, zpomalit a dát si prostor jeden pro druhého. To, co mezi váma poslednou dobu škrípalo, se může konečně vyjasnit. Váhy,
prejeme vám krásny týdeň a děkujeme vám za všetky vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia. Škorpióni, keď sa tento týdeň chystáte na cestu alebo na dovolenku, nepodceňujte prípravu. Ne proto, že by vás čekalo něco vážného, ale proto, že drobná komplikácia by mohla dojít ve chvíli, kedy ju vůbec nebudete čekat. Může jít o auto, navigáciu, rezerváciu, co vás na chvíľu môže zastavit a pokazit vám plány. Lenže výklad je aj v takém prípade optimistický. Ukazuje, že na to nezostanete sami. Vidím tu mladého schopného člověka, který se objaví ve správný okamžik. Může to být známý, zaměstnanec hotela, mechanik alebo úplně cudzí člověk, který vám ochotně pomůže. Takže to, co ze začátku vypadalo jak nepříjemnost, se nakonec rychlo vyřeší a vy budete pokračovat dál. A možná si potom povíte, to byla neuvěřitelná náhoda. Ale naše záhorácké orákulum ukazuje, že to nebyla náhoda. Že zasáhne osud ve váš prospěch. Škorpionci, prejeme vám krásný týdeň a děkujeme vám za všetky vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia. Strelci, někdy nás najvíc vyčerpávají věci, které nejsou vidět. To neustálé vybavování, telefonování a čekání, až sa konečně něco dokončí. A právě tento týdeň mi u mnohých z vás ukazuje jednu praktickou záležitost, která sa môže dostať do finále. Môže sa to týkať bývania, domu, bytu alebo změny prostredia. Něčeho, okolo čeho už bylo hodně práce a možno jste si říkali, kedy už to bude konečně hotové. A právě ve chvíli, kedy už toho budete mít dost, může dojít člověk, který celý proces posune. Někdo mladý, šikovný a praktický. Člověk, který dojde s řešením a urobí, co bude potřeba. A možno sa potom ohlédnete a povíte si, ještě dobré, že se objavil právě včil. Protože někdy osud neurobí veliké divadlo. Někdy nám do cesty pošle správného člověka ve správný čas. Strelci, prejeme vám krásný týdeň a děkujeme vám za všetky vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia. Kozorožci, tento týdeň možno budete stát před rozhodnutím, či si máte něco doprít, alebo radši zostať opatrný. Může jít o dovolenku, větší nákup alebo plán, na který jste se těšili. Lenže zároveň se ozve ten známý hlas. A co keď se objaví nečekané výdaje? Proto budete váhat. Ale naše záhorácké orákulum ukazuje, že dojde řešení. Je tam nový zdroj a dohoda. Teda to může být ponuka nějaké práce popri zaměstnání alebo rozhovor s partnerem, kedy zjistíte, že tá situácia není tak zložitá, jak se na prvý pohled zdála. Runy ukazují cestu, odvahu, plodnosť a nový začátek. A na spodku karet je úžasná desítka srdcová. To je harmónia, istota, rodina. Teda na konci bude veliká spokojenosť a štěstí. Kozorožci, prejeme vám krásný týdeň a děkujeme vám za všetky vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia. Vodnári, u mnohých z vás tento týdeň vidím dvě zprávy. A tá, která vás najprv nepotěší, se nakonec ukáže důležitější, než tá, ze které budete mít radost. Vidím tu, že v průběhu pár dní sa k vám dostanú dvě důležité zprávy. Tá prvá ve vás může vyvolat pochybnosti alebo pocit, že sa něco komplikuje. Ale ešte predtým, než si stihnete urobiť definitívny názor, dojde druhá informácia, která celý príbeh otočí. Naraz pochopíte, že to, co sa najprv tvárilo jak problém, vás ve skutečnosti nasměrovalo správným směrem. A právě díky tému sa môže otvoriť cesta, o ktorej ste ešte pred pár dňama vôbec neuvažovali. Tu ukázalo aj naše záhorácké orákulum. Proto tento týdeň neponáhľajte se závěrama.
Ne každá správa ukazuje celý príbeh. Niekedy je to iba prvá kapitola niečoho mnohem lepšího. Vodnárci, prejeme vám krásny týdeň a děkujeme vám za všetky vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia. Ryby, mnohí z vás majú možno pocit, že sa niektoré veci zbytečne komplikujú. Sice všetko robíte správne, no aj tak sa vždycky objaví nová prekážka. Ale nenechajte sa tým odradiť. Výklad ukazuje, že tentokrát tá prekážka nedošla proto, aby vás zastavila. Došla proto, aby sa všetko konečne dotáhlo do konca. A právě díky tomu sa dočkáte výsledku, na ktorý ste možno čekali dlhší, jak vám bylo príjemné. V našem záhoráckém orákulu vidím pomocnú ruku. Teda niekto vám poradí, něco vysvětlí alebo za vás otevře dvere, které ste si sami otevřít nedokázali. Na konci týdňa si možno povíte, tak predsa sa to podarilo. To říká aj karta Radosť v našem záhoráckém orákulu, aj eso krížové a runa Jera, ktorá vyslovene ukazuje odmienu za predchádzajúci úsilí. Rybičky, prejeme vám krásny týdeň a děkujeme vám za všetky vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia.